první poločas byl špatný. Já si myslím, že když takhle zaspomínám trošku, tak třeba tady v Liberci jsme dost často mívali ty první poločasy špatný. Je to asi tím, nechci sahat echo do svědomí třeba ostatních hráčů, ale myslím si, že možná jsme se jako trošku báli. No. Prostě chyběla nám nabídka, chyběl nám pohyb, takový větší klid. A dělali jsme hrozně hloupý ztráty míče, který potom, když ten Liberec zvládne vlastně získat ten míč, tak má takovou psychologickou převahu a zvládá nám chodit do protiútoku a to tak vždycky bývá, jako když tým zbytečně ztrácí míče, tak prostě nekontroluje tu hru. Tak rychlejší, tak ta rozehrávka nám prostě nefungovala. Přišlo mi, že byl problém v tom, když jsme se dostali na jednu stranu, tak jsme to hnedka chtěli hrát tou stranou a vůbec jsme si tu situaci nepřipravili. Jo. Kdyby jsme šlápli na míč, rychle otočili dvakrát, třikrát, tak těch situací tam pár bylo, když se nám to otevřelo a potom jsme mohli překonat tu první útočnou linii Liberce a mohli jsme ty situace řešit dál, ale takhle prostě jsme se sami dostávali pod tlak a nebylo to dobrý. Ten tříobráncový systém je trošku složitější na to chápání, napojení těch stoperů, kdy vlastně oni fakt se musí o trochu víc posouvat a toho místa je tam trochu víc, takže jsme reagovali na to, jak prostě ten poločas probíhal, že ten Liberec měl hodně prostoru, tak jsme chtěli udělat změnu a těžko říct teďka, jestli to bylo jako tou změnou, že jsme se dostali do zápasu, ale bylo tam víc faktorů, dali jsme rychlej gól a vždycky po tom poločase, když jeden tým vede, tak většinou ten druhý poločas bývá i třeba úplně jiný. No. Takže ten čtyřobráncový systém možná jako se v tom někteří hráči cítí tak jako jistější. To je těžko říct, no. Možná to pak pramení z nějaký nervozity, že si někteří hráči možná můžou brát trošku víc ten pocit toho tlaku, že přece jenom Baník je prostě klub s fanouškama a možná jako cítí, že prostě chtějí za každou cenu uspět a prostě se to nedaří. Jo. A to asi tak, jak bych to asi vnímal. No.